polovinu z celkových téměř 800 metrů čtverečních výstavní plochy obsadili tuzemští vystavovatelé. Druhá půlka haly patřila těm zahraničním, kteří přijeli převážně z Evropy, ale také ze vzdálenějších zemí jako Tajvan, Čína nebo Saúdská Arábie. Největší stánek měly samozřejmě mateřské Třinecké železárny. S tou myšlenkou jsem přišel před 2 lety při diskuzi s Českou hutnickou společností, kteří se ptali, čím by mohli přispět k dalšímu rozvoji regionu a vůbec, řekněme, fabriky a tehda mě napadla právě ta myšlenka, že tady dostat mezinárodní výstavu zlepšovacích návrhů, patentů, inovací by bylo velmi dobré, tak ať máme možnost z jedné strany pro celý ten region přiblížit více to, kam se šine vlastně to zlepšovatelství a vynálezectví, zejména i děti, jak ze základních, tak ze středních škol, mají možnost vidět, co bude v budoucnu hýbatelem vlastně rozvoje. Třinecké železárny patří mezi nejaktivnější firmy v průmyslovém oboru. Každoročně se tady objevuje několik vynálezů, několik patentů a pokud se jedná o zlepšováky, tak jsou to stovky. Daří se nám docela úspěšně tady podporovat tu iniciativu lidí, aby nechodili, řekněme, bezmyšlenkovitě, ale aby se dívali, jakým způsobem se dá vylepšit všechno kolem. Třinec přece jenom ve srovnání s těmi místy, kde se konají takovéto akce, je poměrně malým městem. A dostali jsme se jako Třinec do skvělé společnosti. Čili tohle bych považoval za velmi důležité. A přitom sem přijeli zástupci všech předních evropských a světových institucí, které s vynalezectvím mají co dočinění. Druhá věc je, že vlastně propagujeme i svoje věci, takže není potřeba sbírat medaile na zahraničních cestách a dá se taky doma. A myslím, že to je velmi cenná věc, že vlastně více lidí má možnost se podívat na tu konkurenci. No a třetí věc, která je, že se to konečně podařilo. Na veletrhu vynálezů se prezentovala také střední odborná škola Třineckých železáren. Jednou ze zajímavých expozic byl stánek Vysoké školy báňské, ve kterém stály mimo jiné dva elektromobily a jedna motorka. Za mnou vidíte modrý elektromobil Kaipan. Je to model z roku 2008, který byl navržen jako verze K0 do příměstského provozu. Má maximální rychlost 65 km v hodině a ujede asi zhruba 100 km. V dnešní době je už jako ukázkový model a máme vyvinuté další verze. Tady za vámi stojí elektromobil Studentcar, který vytvořila Fakulta metalurgie. Tento je unikátní tím, že je jenom jediný na celém světě a v současné době dohledávají další možnosti využití tohoto auta. Tu vidíte motocykl Yamaha R1, který je zajímavý tím, že má stavitelnou přední vidlici. Motorka se stahuje nebo roztahuje podle toho, jaký máte na ní požadavky. Na této expozici můžeme vidět solná jádra, která se vyvíjejí pro tvarově složité odlitky a jádro jako takové tvoří v odlitku vždy dutinu. Mezi exponáty mohli návštěvníci spatřit známé výrobky, ale i zajímavé unikáty, jako třeba tuto motocyklovou tříkolku z Tajvanu. For example in Praga, very old time, very narrow. So in case if that is a fire, how can we do? We need Forman motorcycle. Because it's very compact, with 1.2 meter, so easy to enter the narrow street in case of traffic jam. Na své si na Invent aréně mohli přijít i děti a mládež. Na ochozech byly k vidění věci, které sloužily předchozím generacím, jako předchůdci kalkulaček, kutilské vynálezy, ale i nejmodernější technologie jako 3D tiskárny nebo roboti. Nechyběla tu expozice Vysoké školy báňské Zlepší si techniku nebo výstava Třineckého muzea. Thank you.
vystavující i návštěvníky bylo v průběhu Invent Arény připraveno několik přednášek třeba o patentové ochraně nebo autorském právu. Na závěr veletrhu vynálezectví bylo uděleno několik desítek cen a medailí. Cenu Mezinárodní organizace vynálezců IFIA získala Česká zemědělská univerzita v Praze za měřící systém Plantograf. Cenu Svazu průmyslu a dopravy získal majitel firmy Koma za svůj inovativní parkovací systém. Cenu města Třince získali studenti VŠB Technické univerzity za svůj elektromobil. Cenu Čínské inovační agentury převzal za organizátory Invent Arény předseda České hutnické společnosti Jan Kobieluš. Cenu Akademie věd získala Vysoká škola báňská za technologii změny geometrie u motocyklů. Cenu Mezinárodní poroty za nejlepší expozici si odnesly Třinecké železárny. Cenu generálního ředitele Jana Čutka získal Automotive Industry Institute a hlavní cenu Grand Prix obdržela firma Primetals. To je cena, která nejde jenom k nám do rukou společnosti Primetals Technologies, ale vystavený exponát je vlastně instalovan v Třineckých železárnách ve výrobě. Takže to vlastně taková cena obou stran. A jsme za to velice rádi. Já jsem velmi rád, že ta akce tady proběhla, nakonec má velmi dobrý mezinárodní ohlas, je tady řada vystavovatelů ze zahraničí, ceny byly rozdány, já se těším na příští rok, tedy za 2 roky. Jak se českým vynálezcům daří v porovnání, dejme tomu, s Evropou nebo se světem? Nejsme tak velký stát a řada patentů, licencí má ku podivu uplatnění venku, v zahraničí, ne u nás. Čili ta situace není úplně ideální. Zase na druhé straně, když ten patent je dobrý, je kvalitní a má napojení na nějakou průmyslovou sféru, tak se vždycky někdo najde, ať tady nebo v zahraničí. Ale jak říkám, já bych radši, a myslím, že mluvím za všechny, kteří mají nějaký patent na svědomí, byl, aby uplatnění patentu, licence bylo v České republice. Není to úplně jednoduché, ale přece jenom jsme malý stát. Jak už bylo řečeno, tak se další výstava patentů a vynálezů pod názvem Invent Arena uskuteční zase za 2 roky.